Ahoj, vítám vás u tohoto videa a tohle video bude... Já to myslím, že tady máme v této místičce papírky a na těch papírkách je něco napsané. Třeba tady je třeba pasta, takže tamhle máme pastu a musíme ji sníst. A když to nedáme, tak si to napíšeme jako na papír a pak to sečteme a kdo prohraje, tak uvidíte na konci. Tak začínáš teď. Tak vybírat? Jo. Tohle Máslo, nechcem. Tak to smět ne. Halko! Máslo, moje hoši. Takže to jako fakt je nechce. Tak to jenom směsto tady na tom. Postavili vědci monetné urychlovače, ve kterých Takhle dochází ke stačí. srážkám nabitých částic Ještě mi obrovskou rychlostí. takhle. Ale tyto urychlovače mohou sloužit i k něčemu jinému. Taky to není K zmačkaný. něčemu, co bylo ještě před několika typy To je představitelné. Urychlovače mohou Já mášlo než nášem. Jak to? vzniku samotného vesmíru. A možná, jak někteří navrhují, letní zachytit Můžu? stvořitele. Takže mi dáváš bod, ne? Jo. Jedla. Takže, jak už jsme řekli, To nejde vědci mohli otevřít. určit, jestli vesmír vytvoří Bramburka. nebo zákony fyziky, Ne, moje ty dobrý. používají urychlovače za miliardy Já to nedám. Ona to vážně nedá. Nedá. Nemůžeš. Můžu vám to dát. Dosáhli vysílají fyzikové proudy subatomárních částic proti sobě za křivených Sušenka. No, jako my jsme viděli, jak se to jmenuje, ale je to toto. Už já to sušenku tam dala zpátky. To fakt jako nedám. Takže mám se rovnou napíš bod. A teď já a mám za to Vysočina. Vysočina. Máme tu Vysočinu, ne, máme tu Krysočinu. Tady to máme. Která byla běžná v prvních zlomcích sekundy po začátku velkého třesku. Při kolizích elementárních částic se v malém objemu uvolňuje obrovské množství energie. To umožní na krátkou dobu vytvořit podmínky, které panovaly ve velmi mladém vesmíru. A my tak můžeme studovat jeho stvoření. Jestli nevěříte, tak uvěříte. Můžu? Ještě ten šuleko. Tak protože to sem vracíš. Abychom si udělali představu, co se děje v urychlovači Tady to prostě částic, studujeme na video. můžeme použít dálkově Tak ovládaná však namočím prostě, no. Tatarka. Jenom málo, jo, jako ty to máslo. Ještě mu... Expert na tento typ závodění A ten sůl je fakt dobrý. mi ukáže, jak Dám nadál i ovládat víc. auta po dráze. Dejne, jak rychle mohou tato auta jezdit? Asi 40 km za hodinu, což Jdeš ty. odpovídá 400 km závodních aut. Jo, ta tárka už tam není. Malé Takže... Postav šáčka. po dráze. Šlehačka! Jo, takže jsem vyhrála šáčku. Tam jsou No. po své dráze Já se to vrátila. Ej. téměř rychlostí Jo, světla jde. a ve správném kurzu je udržují silné magnety. Ty modely tedy představují super Tak částice, já. pohybující Fakt, nenosí ty body. takže teď, když Nemonička. myslím, že by mohla Tak být já. legrace Pasta. Ne, tu pastu jsem chtěla já. dá se to Je udělat. to fakt originál pasta. Můžeme to zkusit, ale skončí to havárií. Jak na to? Trosky se rozletí na všechny To je strany. pálivá? No, strašně pálí, hele. Co kecáš? To byl náraz. No, poslední dva. Tyhle, tohle zmačkaný si vem. Klidně. Pojďme se Ty, na když to ty tam, vememe to na stejno. neuvěřitelné kolik tady trosek. Je jich opravdu hodně. Tak 3, 2, teď otevírám. Sušenka! Já mám dobrou. Když se ale množství energie ještě Nic! Nic, Ona má nic. na velmi krátkou dobu
sušenky. Jako, jsme dělali, jako, jak se to jmenuje, jako. Tak, já nevím, jak se to jmenuje, ale prostě sušenka jsme tam napsali. No tak už to jsme. Můžu i tolik. Působil ze získat do procesu. Tak to také jako. Vesmír vypadal velmi brzy po začátku jeho cestu. A tedy představu o procesu stvoření. Takže bude to konec videa, mějte se krásně a Jak se bye bye! existenci